tedy vize Evropy podle lídra kandidátky doktora Miloslava Ransdorfa, kandidáta věd. Evropa silná, spravedlivá, sociální, solidární a se smyslem pro humor trochu taky, protože v těch předpisů je hodně a v nich se ten humor někdy ztrácí. A chtěl bych, aby se rozšiřovala postupně dál a dál. A jednou to třeba bude Evropa od Vancouveru k Vancouveru. A já jsem přesvědčený, že také to bude Evropa bez válek a bez předsudků jedních národů vůči druhým. Prostě taková velká rodina národů, které vzešly z evropské kultury, a já jsem přesvědčený, že evropská integrace má smysl. A moje heslo, jestli je o něm řeč? Ano, je o něm řeč, ale když jsme zůstali u té jednotné Evropy, jak nám tam bude všem dobře, tak budeme mít asi jeden problém. Protože na tom nejsme jazykově jako doktor Miloslav Ransdorf a neovládáme 15 cizích jazyků, tak se asi budeme špatně domlouvat. Ono to někdy jde hůř se domlouvat tady v České republice. Vzpomeňte si na to, když byly poslední volby do Evropského parlamentu, tak my jsme za měsíc zvolili všechny orgány Evropského parlamentu. Za měsíc se všechny ty orgány zvolili. A to je tam lidí z nejrůznějších národů, že vlastně to nespočtete ani na prstech dvou rukou. Dneska je 27, tehdy bylo 25 a dneska je jich, protože se po 15 přibralo 10, takže 25, dneska je 27 a přesto se ty lidé jsou schopní domluvit. A tady mluvíme všichni jedním jazykem a vypadá to, jako kdyby nastalo nějaké zmatení jazyků po pádu babylonské věže. Jenomže my v Praze jsme takový závistiví, a to nejenom v Praze, my Češi prý jsme závistiví, a tak trochu závidíme těch 15 jazyků a přáli bychom si, aby se doktor Ransdorf také s někým nedomluvil. Tak s kým se nedomluví? No, když mluví Estonec, Lotyš, Litevec, tak jako jsem úplně vedle, jak ta jedle teda, musím říct, a vemu si sluchátka. Ale většinou ta sluchátka nepotřebuju, ale víte, že se člověk někdy daleko hůř domluví třeba s vlastní vládou? My jsme třeba od nich neměli, a to můžou mý kolegové potvrdit, k řadě věcí pozice naší vlastní země. Takže někdy je to domluva v České republice horší. Tak já si myslím, že můžeme přejít k tomu heslu. My už jsme teď všichni šťastní, že se také někde nedomluví. A to heslo zní? No, ti nejlepší mění Evropu, a tím myslím prostě Čechy, protože my jsme, jak známo, štika v rybníce a poradíme si za všech situací, bordel dokážeme zvládnout svým smyslem pro improvizaci a poradíme si. Já si myslím, že jediné, co Evropě nemůžeme přát, je český úředník, protože ten je velice vynalézavý a dokáže odsunovat věci dál a dál. Děkuji, doktor Miloslav Ransdorf, pro tuto chvíli. Přicházím k inženýru Vladimíru Remkovi, abych se zeptala na to též. Vize té budoucí skvělé Evropy. Ale nedá mi se úvodem nezeptat, jaká je ze zhora. Já myslím, že se mě nejdřív zeptáš na to heslo, ale samozřejmě můžu potvrdit, že Země je z výšky kosmického letu nádherná. Já nebudu popisovat všechno, nebojte se, to bychom tady byli dlouho do večera, ale jednoznačně stojí za to usilovat o to, aby na té Zemi jsme žili v míru a abychom co nejvíce a co nejefektivněji spolupracovali. Ne každý se může stát kosmonautem, ne každý má příležitost se podívat na Zemi ze zhora, ne každý si může něco z vesmíru přinést. Mohl jsi něco přinést, inženýre Vladimíre Remek, z vesmíru? Třeba tam něco tak jako uloupnout, kus něčeho? Žádnou vlasatici jsem si nepřinést z vesmíru, ale doufám, že jsem si přinést přeci jenom špetku nadhledu nad problémy, nad některým snažením, a samozřejmě ne vždycky se mi to daří v životě se tím řídit, ale snažím se o to. To znamená mít nadhled. Ale přeci jen my materialisti, žádná věc nezbyla Vladimíru Remkovi z jeho cesty do vesmíru? Třeba skafandr? Skafandr je v muzeu,
Ale já mám několik samozřejmě drobností, které jsem si vzal na památku, tak je to, nebo tak to tehdy bylo, jestli je to dneska, myslím si, že podobné. Takže mám například hodinky, které byly oficiálně, jak se říká, náramkové, přiděleny kosmonautovi a zůstaly nám na památku. Mám některé další věci, některé součástky, jak by řekl, toho pracovního oděvu a mám také některé momenty z dokumentace. Ale řekl bych, že opravdu to hlavní není v té materiální části, co jsem si přivez, ale to, co jsem si odnes ze spolupráce s té opravdu vynikající příležitosti si zapracovat na špičkové technice, na vysoké úrovni, myslím tím obrazně, ale i doslova a do písmene vysoko nad zemí. Takže výborný kolektiv, nasměrovaný k jednomu cíli, a samozřejmě vynikající odborná a profesionální práce všech, kteří byli kolem nás. Doufám, že ani my jsme jako posádka ty ostatní nesklamali. A to heslo? To heslo je Přes překážky ke hvězdám. Je to staré historické z doby starého Říma, možná i dřív, ale má vyjádřit to, že nic v životě není zadarmo. Evropa je charakterizovaná kromě všeho jiného určitým souhvězdím, všichni to víte, takže abychom se v té Evropě uplatnili, musíme proto tvrdě pracovat a musíme tam také být i v tom Evropském parlamentu. Děkuji, inženýr Vladimír Remek. Já poprosím doktorku Helenu Briardovou, nebudeme brát postup podle čísel na kandidátní listině, ale tak, jak je vidím, abych na někoho nezapomněla. Já jsem vám prozradila, že byla zpravodajkou v Bruselu, novinářkou, vidí tedy Evropu i z té druhé strany, nejen té politické, ale té opačné, takzvaně novinářské, kritické. Jaká Evropa je a jaká by měla být? No, Evropa zdaleka není naplněním toho modelu, který si její otcové, byli to francouzští politikové Jean Monnet a Robert Schuman, předsevzali někdy začátkem 50. let a potom se sformulovala v roce 57 v první smlouvě o Evropském hospodářském společenství, tedy pozdější dnešní Evropské unii. Takže tam jsme ještě daleko té vyloženě spolupráci, mírovému a klidnému řešení všech sporů. Sice se mírově spory řeší, ale přece jenom spory ještě existují a ta spolupráce není taková, jako já bych si ji představovala, ona je to spíš konkurence a Evropa se snaží teď dělat jenom volné pole, bezpřekážkové pole pro tu konkurenci, aby tedy všichni si mohli konkurovat. Já v tomhle smysl Evropy nevidím. Já si myslím, že Evropa by měla být Evropou spolupráce a že by nemělo být jejím hnacím motorem snaha dosáhnout co největších růstů, vyhovět kde jaké lobby k tomu, aby se určitá skupinka najedla a všichni ostatní potom měli hlad. Já si myslím, že by v rozhodování mělo převládat to hledisko, jak to bude prospívat lidem, jak bude se stavět, co se bude vyrábět, co z toho bude mít většina lidí. Tohle by mělo být hlavním motivem pro práci politiků a pro jejich rozhodování. Takže tak nějak, co ještě Evropa je dlužná své krásné myšlence, a to, jak bych já si představovala, aby Evropa vypadala. No a to je vlastně i to heslo. Tomu odpovídá moje heslo, které je za Evropu sociální, za Evropu solidární, protože bohužel vidím, že to sociálno a solidarita se nám trošičku vytrácí. Ale já bych ještě jenom chtěla říct, že my sice všichni kandidáti máme nějaké heslo, ale když by se všechny dali dohromady, tak my chceme všechno stejné, teda to stejné. A myslím si také, že všichni poslanci jedné politické orientace by měli v Bruselu držet za jeden provaz a měli by pracovat týmově a nikoli v solově. Děkuji, doktorka Helena Briardová.